Many of you have probably heard of Dr. John MacArthur. Možná jste už slyšeli o Johnu MacArthurovi. He's just a man. Je to obyčejný člověk. I didn't study at his school. Já jsem nestudoval na jeho škole. I didn't study. I wasn't a member of his church. Nebyl jsem členem jeho sboru. I didn't really even know him till about 5 or 6 years ago. A dokonce jsem ho ani moc neznal až do zhruba před 5 lety. Do you know what I so appreciate about that whole group? Ale víte, co já oceňuji o něm a o těch lidech, kteří jsou kolem něj? And I can say that because I'm not a part of them. A já to můžu říct, protože já nejsem jeden z nich. One day I was sitting there in seminary. Jednou jsem tam seděl na jejich semináři. Just visiting. Jenom jsem tam byl na návštěvě. And he walked in. A on přišel do té místnosti. Into the chapel. Přišel do toho shromáždění. He probably doesn't even remember this. A pravděpodobně on si to už ani nepamatuje. He looked at those students. Ale on se podíval na ty studenty, kteří tam byli. And he pointed his finger. Ukázal na ně svým prstem. He said, "You listen to me." A on jim říká, poslouchejte mě. There's all kinds of silliness going on in the world. Tam venku ve světě je spousta bláznoství. You never forget. Ale vy nikdy nezapomeňte. Why are you here? Proč jste tady? Here are the reasons. Tady jsou ty důvody, proč vy jste zde. To know the word. Abyste znali slovo Boží. To preach the word. Abyste kázali slovo Boží. To know the word. Abyste ho znali. In order to preach the word. A potřebujete ho znát k tomu, abyste ho mohli kázat. That's it. To je všechno. That's it. To je všechno. So I borrow on that. A tak já jsem si od MacArthura and I tell students this. Tuto frázi a tohle to je to, co já říkám studentům. If you're with me, říkám, pokud jste se mnou, it's to study the word. Tak je to proto, abychom studovali slovo Boží. In order to live the word. Proto abychom žili slovo Boží. In order to preach the word. Proto abychom hlásali, kázali slovo Boží. To preach the word in the streets. Proto abychom kázali slovo Boží na ulicích. To preach the word behind the pulpit. Abychom kázali Boží slovo za kazatelnou. And to preach the word behind the counselor's desk. Abychom kázali slovo Boží, když přijde na to biblické poradenství. That's it. To je všechno. And if you want to do any other thing, a pokud chcete dělat cokoliv jiného, then go find you another teacher. Tak si běžte najít.